jste tady rok, jste tady dva, tak vy vůbec nevíte, kdo já vlastně jsem, protože já to ve videích nerekapituluju a pak čtu ty komentáře a říkám si, proč to ke mně někdo píše, k mojí osobě. O tom bude dnešní video. Pokud jste tady méně než 1-2 roky, tak zůstaňte a sledujte. Tohle video bude nejegoističtější. Ha, ty vole, já to řek. Prostě bude znít hrozně egoisticky. Ale já bych se, jelikož vás za poslední rok, dva, přibylo strašně moc tisíc, chtěl trošku víc představit a říct vám, kdo jsem, co jsem zatím udělal, co jsem dokázal a jak se posouvám v téhle tvorbě, na kterou jste začali právě koukat. Takže, já se jmenuji Robin Valeš a jsem zakladatel kanálu Bez komprese. Co určitě víte, je, že se věnujeme autům, motorsportu a tak obecně všemu, co se kolem těch motorů a benzínu prostě motá. Poslední dobou si ale všímám komentářů, kterými nejsou úplně příjemný a hlavně vím, že si je prostě třeba nezasloužím. Jenom v rychlosti konkrétní příklad, poslední dobou moc lidí nechápe a nerozumí tomu, proč si dělám takovou legraci z automobilky Škoda. Já bych vám chtěl jenom říct, že na tom je založený vlastně celý kanál Bez komprese, protože celý YouTube Bez komprese začalo na tom, že jsem začal natáčet, to jsem řekl hrozně moc divně, v mojí bývalý práci, kde jsem dělal 7 let automechanika a autoelektrikáře, prodávali jsme v autobazaru auta a dělali jsme tam klasický servis. No a jelikož nejčastější opravovaný auto samozřejmě v Česku je od VW Group, tak prostě VW mi nepřilehlo k srdci. Ty auta jsem začal do srdce nesnášet. Je to čistě znechucení kvůli tomu, že jsem ty auta dělal nejvíc. No a tam vznikly úplně na těch prvopočátcích, když jsme začínali, různý hlášky, které se používají doteď. Není to možný, ale ono to jede, funguje teda, nevím, jestli to jede. Trochu se na to mrknem. Zavostři se. Jsou v hajzlu. Šály jsou taky v hajzlu, všechny. Všechny. No a samozřejmě třeba hláška, nebo spíš básnička od Kamila, který se mnou začínal natáčet. Onice, písty, vačky, pédečka jsou sračky. Tyto hlášky používáme až do dnešní doby, i přesto, že už jsem v několika videích uznal, že některé ty auta mají srdce, jsou nadčasový, jsou zlatý oproti dnešním autům a tak dále. Kolikrát jsem řekl, že mají něco lepšího než ty ostatní. Ale jelikož prostě k bezkompresi patří hejt na slepice, čemuž to taky říkáme takhle škodovka, tak z toho důvodu já to pořád aplikuju, protože ty dlouhosledující prostě ví, že to je pouze legrace a často to není ani myšleno k tomu konkrétnímu autu vážně, ale občas člověku rupnou nervy a tak si na to auto prostě zanadává. Ale paradoxně mě to YouTube vyšvihlo úplně nejvíc právě téma se škodovkama. Ten paradox je v tom, že největší hejter internetovej škodovek se vlastně proslavil škodovkama. Když už jsme u těch škodovek, po tom, co jsme dostali zákaz natáčení v bývalém zaměstnání, kde jsme natáčeli samozřejmě na černo, mimo to, aniž by to věděl náš zaměstnavatel, tak jsem přemýšlel, co s YouTubekem dál, protože nenatáčet z autodílny pro mě bylo složitý, protože já jinak ty auta nikde jinde nedělal. No ale měl jsem doma takový malý projekt, takový začátek mýho snu. Začínal jsem stavět Škodu 130L na rally, čili Škodu 130LR. A mně tehdy přišlo absolutně nezajímavý to někomu ukazovat a nějak to prezentovat, protože jsem byl mladý, všichni chtěli bavoráky a všichni chtěli jezdit drifty a závodit a Lamborghini a já nevím co všechno. A já jsem měl vysněnou závodní rallyovou škodovku. Což mi přišlo prostě scestný oproti mým generacím. No ale jelikož jsem neměl co točit, tak jsem zkusil pár videí ukázat. Já už jsem jednu škodovku totiž měl,
tak jsme s ní natočili pár videí a ukázalo se, že ty ohlasy na to jsou výborný. No a pak jsem se rozhodl postavit zcela novou karoserii, zcela novou závodní Škodu 130 LR, která chytla přezdívku Vilík. A to je právě to auto a ten content, který mě proslavil na internetu nejvíc. My jsme auto dostavili, už s ním jezdíme závody, jezdíme s ním rally. Vidíte ho každý rok, pořád se na něm něco upgradeuje a i letos je v plánu samozřejmě nějaký závody odjet. Zatím auto stále ladíme, upravujeme, dolazujeme. Když už jedeme, tak se většinou držíme na krásných prvních, druhých, třetích příčkách, ale většinou nás radí technika. A buď to moje nasazení, anebo ta technika, kterou jsme vymysleli, to prostě nevydrží. No a tak pořád se snažíme auto doladit do nějaký finální funkční podoby, i když na rally nikdy nic nefunguje věčně. Hodně jsem přeskočil to, kdo jsem a co vlastně dělám. Já se vůbec neživím YouTubem. YouTube je stále můj koníček a i přesto, že už z toho samozřejmě nějaký pěkný příjmy jsou a jsou tu i členi, kteří mě hodně podporujou, tak je to pořád vedlejší příjem. Ale já se postupně snažím z toho udělat ten příjem hlavní a myslím si, že na tom posledním ročním kontentu je to víc než znát a vy mi to dáváte krásně odpovědí právě tím, že přicházíte a právě vy to teď asi i sledujete. Já jsem jinak vystudovaný autoelektrikář, potom jsem dělal teda řidiče dodávky, potom jsem dělal automechanika, no a ze zdravotních důvodů jsem to musel celý utnout. No a jsem podnikatel v oboru fotograf, videomaker, videoproducent, marketing, internetový poradenství a tak dále a tak dále. To je můj hlavní příjem. Tady bych rovnou rád odkázal na naše nové webovky, jelikož už je nás víc. Celkově teďka spolupracuju s dvouma klučinama, plus pro mě pracují další dva klučinové, plus mám spousty, dá se říct, už pracovních kamarádů, který vytváří různé věci důležitý pro mě taky, tak bych byl hrozně rád, kdybyste se podívali na stránky www.bezkompresemedia.cz, kde vlastně uvidíte veškerou práci, kterou dělám. Tak pojďme dál, co se dělo po Vilíkovi. Po Vilíkovi byl takovej útlum, kdy jsem si říkal, sakra, co teď budu dělat, teď já vlastně dodělal celý tenhle projekt a s tím pomalu umírá i YouTube. No a já jsem se rozhodl, že i přesto, že mi zdravotní stav zakazoval ty auta dělat, že je budu dělat pro zábavu dál. Zběžně a jenom takový ty zajímavé věci a budu natáčet různý návody a rady pro běžný uživatele aut, jako jsem byl já. Celý se to nějak zvrtlo a začal jsem točit opravdu hodně kontentu s autama. Točil jsem recenze, které budou taky i v tomhle roce. Začal jsem točit právě návody na výměnu různých součástek a postupy, díky kterým lidi ušetří spousty peněz, protože nebudou muset jezdit do servisu. No a v neposlední řadě jsme vymýšleli různý kraviny. Nabourali jsme spousty aut, pořídil jsem si spousty aut, upravili jsme spousty aut, prodali spousty aut, pořídili jsme si zvedák. No a postupně jsme se dostali do fáze, kdy už ten content je totálně zaběhlej, máme to máme to daný na kategorie, který už všichni znají. Máme Myšmaš vlogy, Makej sám, recenze, speciály, Vilda vlogy a tak dále a tak dále. A to všechno najdete v playlistech na YouTube. Když rozkliknete YouTube bez komprese, je tam záložka playlisty a jakoukoliv sérii těch videí máte rozkategorizovanou. Čili pokud vás zaujalo, že jsme tady měli nějakou velkou opravu auta, třeba Passata nějakýho, tak máte prostě Passat, mega oprava, 6 videí, máte všechny pokupě, můžete si to pustit jako celovečerák za sebou. Takhle je to s Vilíkem, s Myšmaš vlogama a se vším ostatním. Co jsem ještě dokázal? Dokázal jsem to, že díky tomu, jak jste sledovali tak dále, jsem založil e-shop, na kterým už proběhlo víc než 10 000 objednávek. E-shop už nám funguje prakticky 2 roky, teď už to bude 3 roky. A neskutečně jsme ho rozšířili. Z prvotních 15 produktů jsme aktuálně skoro na 265 různých produktech na prodej a 99% z nich jsou věci, které sami používáme
a vám se stejně z videí líbily a ptali jste se, co to je, kde to koupím a tak dále. Teď jsem se rozhodl, že rozjedu úplně jinou kategorii, a to tuhle, kde se s tím e-shopem snažím dostat na ty nejnižší internetové ceny, abych mohl být konkurenceschopný a zároveň, aby vy jste to mohli pořizovat za přijatelnou částku a zároveň, aby mě z toho ještě nějaký procentíko zbylo. Aktuálně jsme otevřeli i kamennou prodejnu v Klatovech na Vídeňské ulici, takže to je známka toho, že e-shopu se daří a že vy věci objednáváte a jste spokojený, což je další jakovej milník. Potom jsme si nasadili další životní sen po Vilíkovi, e-shopu a dalších drobných snů, a to bylo našetřit si peníze a pořídit si vysněný vůz Subaru Impreza STI, kde se to nakonec trošku zvrtlo, auto jsem si pořídil, ale pořídil jsem úplně jinou generaci, než jsem chtěl, a auto mi stojí právě na dvoře a splnili jsme si další sen. Jelikož já jsem takový člověk, který toho nemá nikdy málo, nikdy dost a neví, kdy se vším přestat a bere si toho víc a víc a víc a víc, protože vám můžu třeba vyjmenovat webovky www.robinvaleš.cz, www.auto-dozor.cz a tak dále a tak dále, tak se z ničeho nic stalo, že jsem si pořídil i odtahovku a založili jsme odtahovou službu www.kdyžtonejede.cz. No a abych přestal už s tím vychvalováním sám sebe, protože teď si další chválu zasloužím, až když dosáhneme 100 000 odběratelů, protože za rok 2023 byl cíl 90 000 odběratelů, tak si jenom tak řekneme, co ještě se různě stalo. Krom toho, že jsme pár aut nabourali, zhuntovali, tak jsme víc než 3 auta, nebo tady budu mluvit vlastně v jednotném čísle, protože jsem víc než 3 auta už daroval pro lidi, kterým se to hodilo. Potom jsme s divákama, s váma, dokázali víc než 3x pomoct někomu z mých kamarádů, třeba s opravou jeho auta nebo sehnáním jiného auta. Už jsme několikrát darovali nějaký částky na různé klokánky a spolky a dětský domovy, protože jsme měli pár streamů, který se opravdu zvrtli a byli jste schopni naposílat 10 000 v donatech, kdy já jsem to nebyl úplně schopný akceptovat, a proto jsme se rozhodli, že jsme velkou část toho vždycky někam třeba darovali nebo odeslali. Na YouTubeku už máme přes 1000 videí a všechno tohle je těžko dohledatelný zpětně, že by mě někdo dokázal poznat tak, jako ten, co už mě sleduje třeba 6 let, ale snažím se to tady shrnout do takový jedný obrovský koule, abyste věděli, na koho vlastně koukáte a změnili třeba názor na to, co teď ukazuje v aktuální době, protože neznáte vlastně to, co všechno dělal, dělá a dělat ještě bude. O co bojujeme teď v aktuální době? Teď v aktuální době stavíme jeden velký projekt, a to je Octavia dvojkový řady po faceliftu pro diváky, o kterou bude pak soutěž. No a další milník je vlastně postavení teda garáže. Protože i přesto, že často slyším, že nemám kvality a že se v tom nevyznám a že bych měl nejdřív ty auta někde dělat a pak je to prezentovat, právě protože lidi neví, že já to celý život dělám, jsem vyučený v oboru a většinou to znám a mám takový kontakty, že třeba ty postupy mám přímo z autorizovaných servisů. Co vypadá blbě, je to, že ty auta dělám samozřejmě venku. Takže ten, kdo mě pozná, přijde na moje YouTube a ťukne na to a říká si, ježiš, co je to za vidláka, on dělá ty vole a venku v zimě opravuje auta a myslí si, vole, že je jako nějaký mistr světa Amoleta. Takže milník roku 2024 je postavení garáže, kde si tyhle ty záliby, koníčky a videa budeme moct tvořit a bude to vypadat profesionálně. I když ty kvality se vlastně vůbec nezmění, postupy taky ne, ale už tu nebudou tací, který přijdou a řeknou, že to je vidlák, on to dělá venku, to nemůže být automaticky prostě dobrý. Bohužel takový názory jsou, ale jasně, klidně si to vozte do autorizovaných servisů, nemám s tím jediný problém. Vozte si to do dílen, který znáte, to je jedině dobře, ale nerejte do někoho, koho neznáte a neznáte jeho výsledky prací a co všechno za život dělal a tak dále.
Tak, ale to je jenom tak jako k těm pár komentářům, jinak velká většina jste hrozně hodní lidi a fakt ta bez komprese funguje jako přirozeně a jako taková velká rodina, protože já se ve videích nepřetvařuju, když mě něco sere, tak řeknu, že mě to sere, když se mi to líbí, tak řeknu, že se mi to líbí a když mě i někdo sere, tak ho prostě pošlu do prdele. Často i čtu, že komentáře mažu. Nepamatuju si za posledních x let, že bych smazal nějaký komentář. A pokud ano, tak jsem ho smazal proto, že tam někdo už třeba ril do mojí rodiny nebo do mých úplně echt osobních věcí, a nebo že se choval jako totální hlupák, čili byla to jenom sleť z prostých nadávek s výhruškama a podobně. Tak ano, takový komentáře mažu, protože ty mi přijdou teda úplně zbytečně. Ale když se tam najdou pak matláci, který mě jako kritizujou, i přesto, že třeba v tom videu jsou jasný důkazy proti tomu, tak to tam nechávám veřejně, protože stejně si toho ostatní všimnou a dají mu čočku za mě, čímž se bavím. No a zároveň z toho mám krásný content na sociální sítě. Mimochodem samozřejmě můžete najít na Instagramu, Facebooku, TikToku a tak dále. A všechno tohle je pod každým videem v popisku. Jak e-shop, tak sociální sítě, tak to, v čem jenom podnikám. Jenom stačí ten popisek toho videa otevřít. Protože pod každým videem se najde někdo, kdo se ptá, jak se jmenuje můj e-shop a podobně. Pod každým videem z těch všech tisíci videí jsou odkazy na to, o čem se bavím. V neposlední řadě jsme díky tomu, jak to všechno funguje, jak jsme přirozený a dokonce jsme uzavřeli i nějaký spolupráce díky tomu, že mně to přišlo jako podvod a nelíbilo se mi, co ty firmy dělají, a odhalili jsme pár takových podvodníků a tak dále, tak jsme uzavřeli spolupráce, které naopak fungují. A já jsem se zapřísáhl, že budu dělat spolupráce pouze tehdy, kdy se to vyplatí všem třem stranám. Kdy se to vyplatí firmě, kdy se to vyplatí mně, ale kdy se to vyplatí i vám, co to sledujete. No a tyhle dlouhodobé spolupráce jsou s firmou MroAuto.cz, což jsou náhradní autodíly, s firmou Cebia, což je prověření historie vozidla podle vašeho VIN, což je firma z Děčínska a Teplická BB Company, což jsou, jsou detailéři, celopolepy vozidel, leštění světel, zatmavování skla a tak dále. No a měli jsme pár jiných firm, který máme stále, ale spolupráci s něma navážeme jenom občasně, když něco my potřebujeme, oni nám jdou na ruku a za to je ukážeme ve videu, protože jsme ze jejich prací spokojení. Mnohým z vás tohle video přišlo asi úplně zbytečný a na spousty věcí, které jsme udělali, nebo dokázali, nebo splnili nějaký milníky, jsem 100% zapomněl. Na 1000%, protože už 3 dny si říkám všechno, co řeknu a jsem si jistý, že jsem to 100% neřekl. Ale pokud vy si pamatujete něco, u čeho jste si řekli, ty vole, ten Robin tam na tom YouTube, ten je dobrý, protože něco. Já budu hrozně rád, když to napíšete do komentáře, aby si to ti ostatní mohli přečíst a aby se doplnilo to, co jsem tady teďka říkal. A zároveň budu i rád proto, abych věděl, do jaký hluboký minulosti si to pamatujete, anebo co vás tak nadchlo, že jste si řekli, toho Robina já budu sledovat, ten kluk mě baví. Protože je vás fakt hodně a fakt se mi líbí, jak fungujete, jak jste slušný, jak diskutujeme, když je nějaký problém, jako inteligentně, a jak dokážete podpořit, když člověk má nějaký krizovky a podobně, a nebo jak dokážete reagovat třeba na moje nový nápady, jak už na e-shopu, tak třeba s videotvorbou. Protože když prostě mám blbej nápad, tak mi to prostě napíšete, řeknete to slušně, ty vole, to je blbej nápad. A když mám dobrý nápad, tak mi třeba uděláte tu odměnu, že uděláte během jednoho dne 200 objednávek na e-shopu a píšete, že je to skvělý nápad, to, co jsem vymyslel, nebo to, co jsem nakoupil, nebo to, co jsem nechal vyrobit. A to je to krásný a to je to, od čeho já už se nemůžu roky odtrhnout, protože ta vzájemná komunikace s lidma, který jsem nikdy neviděl, tady na bezkompresi funguje odjakživa tak perfektně, že mě už to naplňuje a jakmile si dávám nějakou pauzu od natáčení nebo něco, tak jsem nevrlej a jsem nesvůj. Takže já vám děkuju, že jste tady se mnou, že to se mnou táhnete dál,
Určitě vnímáte, že se to snažím furt někam táhnout, že furt vymýšlím nové věci a že jich ještě furt je, já jich mám v zásobě tuny. Můj mozek je občas genius. Jo, je to hrozně egoistický, ale je to tak. No, takže já už vás tady nebudu zdržovat a dál nudit, protože by toho bylo na 3-4 hodiny povídání. Já vám prostě jenom děkuju, že pokud ty noví, který doteď pár věcí nechápali, třeba změnili názor. No a pokud jsou tady ty starý a dokoukali to až sem, no tak to je už úplně obdivuhodný, protože tohle video vlastně není vůbec bezkompresácký. Mějte se krásně a příště se na viděnou. Čego!